Even if there's a small chance, we owe this to everyone who's not in this room to try. We will. Whatever it takes. Whatever it takes. Whatever it takes. Takže ahoj. Ahoj. My jsme právě vylezli z kina z novinářské projekce Avengers Endgame a docela to ušlo, ne? No, já jsem byl spokojený. Bylo to v pohodě. Ne, kecáme, je to naprosto super. Je to skvělý. Je to zvukovně uzavřený celý série. Ale máme tu takový menší problém. Hrozně těžko se nám asi o tom bude mluvit. No, v podstatě my můžeme říct maximálně o prvních 15 minutách, a ani to ne, možná no. O 5 minutách. A že... od té doby je to spoiler nad spoilerem. Každopádně všichni z vás, kdo něco očekáváte, tak budete překvapeni, 100%. Ano. Takhle, dostanete to, co čekáte v rámci kvality, že to skutečně je tak doby, jak jste čekali, ale je to úplně něco jiného, než budete čekat a než o čem si myslíte, že ten film bude, nebude. Přesně, no. Ale to je v dobrým, samozřejmě. Ano, a ve výsledku je to možná ještě lepší, než čekáte. No teď já jsem nabral nějakou zklamaný zase už, jako, že... Ne, já se za tím stojím. Ne, to určitě, je to fakt určitě skvělý. Asi nutno říct, že oproti Infinity War to má možná pomalejší tempo, minimálně z počátku, kdy až teda ke konci, kdy to postupně jako vrcholí, tak tam se to víc rozjíždí. Ale mi to vůbec nevadilo, na to, že to má 3 hodiny, tak to fakt uteklo jak voda. Jaký 3 hodiny? 6 hodin, jo. Jako jo. Každý to musí vidět dvakrát. Ale pocitově jako mi to přišlo jako hodina. Ne, jako strašně rychle to uteče, i když se tam toho strane hrozný množství. A dost jako musím obdivovat ty scénáristy, že to dokázali takhle poskládat, protože to je tak strašně dlouhá timeline, ve které se řeší tolik věcí a tolik vztahů. A jak říkal Jirka, vyřeší se tu, nebo dozavře se tu vlastně 22 filmů, což no. Je prostě neuvěřitelný. A opravdu máte pocit, jako, že ano, teď jsem viděl 22 nějakých dílů, nějakého seriálu. A teďka ten seriál je fakt super uzavřený, jo, prostě je to taková, to má to finále, každý dojde, každý tam má svůj prostor, nebo každý svůj malinký místo, aby se prostě rozloučil, aby ukázal, co v něm je, aby měl svoji tu... Jako, myslím, že není nějak zbytečně jako nějaký prozrazení, že řekneme, že především je to film té původní šestice. Ano. Že je to skutečně to, na co i lákali ty ukázky no. A ty plagáty a tak skutečně oni mají nejvíc prostoru. Je vlastně jako lidi, kteří se zdáli, že jsou doposud nějak jakoby v pozadí, třeba Hawkeye nebo tak, tak mají obrovský prostor zase. Ukazuje to ty postavy úplně z jiný stránky. Určitě, určitě. Jo, není to jenom o těch hlavních. Je tam jediné, co bych řekl, že prostě je tam méně humoru trošku, je tam přes tam vtipy, ale je to spíš vážnější. Je to víc právě o takovém tom pocitu loučení a prostě vyrovnávání se s minulostí a vyrovnávání se se ztrátou. Takže spoustu vlastně třeba ta, řekně, první hodina je... Je to depka. Je to víc depka, jako jo, je to fakt je taková ta prostě takový temnější a tak. A jediný, co bych, no myslím, že jediný, komu se nebude moc líbit, jsou asi faninky Thora, který tam sice je, jako jo, je tam dost. Ne, Thor je tam super holky. Všichni se smáli u něj, takže. Thor je tam hlavně ve verzi, u který si už jako říkáte, jako jo, to bych možná mohla zbalit. To je fakt, no. No já jsem byl fakt jako spokojený, emoce fungovaly, akce skvělá, hudba taky výjimečně, já teda u Marvel mám problém s hudbou, tady mě přišla fakt jako silná, hlavně skrz ty motivy těch postav, že jo, protože každý z nich má nějaký svůj motiv z filmu. Jsem rád, že tak využívali, je to pořádně epicky, je to právě depresivní, je to všechno. Je to všechno, Captain America válí, prostě Thor válí, prostě všichni jsou boží. Iron Man válí, jediný, kdo neválí, je Carol Danversová a tam naštěstí zase tolik není v tom filmu, díky bohu, takže právě. Se s tím, já jsem říkal, je to prostě, ona je něco jako Gandalf, jo? Taková ta postava, která vždycky přijde, je strašně silná, je to taková ta prostě, že už to, říká si, ty ostatní nepotřebujete k tomu, aby tam vlastně... Každopádně, u titulku určitě zůstaňte, ale žádná potitulková není. To vám teď prozradíme. Ale zůstaňte, protože jsou to krásné titulky ano. A vy je tak poctíte. A budete brečet právě u nich, ať lidi nevidí, jak vám tečou slzy. No. Jako je tam spousta momentů, kde se vám bude chtít brečet, Jirka vedle mě jako byl totálně odrovnaný. Já mám rýmu, já to nemůžu. Jako, a hlavně u toho finále, já to ne, fakt je to bomba, určitě se na to chystáte jít, tak jako běžte, doporučujeme. 7x na to zajděte. Aspoň 2x. No, já jenom závěrem řeknu, že pod tímhle... Nebo 6x za každou postavu. Teď mi do toho kecáš. Závěrem jenom řeknu, že pod tímhle videem je soutěž o nový komiks, který teď vlastně vydává nakladatelství Krev. Je to první díl Avengers od Jasona Aarona, takže určitě zasoutěžte a... Takže než rozjedou novou řadu Avengers, tak prostě si můžete užít aspoň takhle v komisu. Je to fakt super. Tak jo, mějte se. Čau.
whatever it takes.